Ahoj všichni, zdravím vás u nového vlogu. Dneska je to takový vlog, ne vlog, uvidíme. A děkuju, že koukáte, už dlouho jsem zase nevlogovala, dneska si k tomu asi něco řekneme. Doufám, že se vám bude video líbit, pokud ano, můžete mu dát like a můžete mi třeba dát odběr, protože mi to hrozně moc pomůže. Já jsem si udělala snídaní, já vím, že to vypadá úplně hrozně, že to není jako nějak extrémně vábný, ale je to normálně jahlovka, jahody, jogurt a tady kousíček čokolády, tady 5 gramů čokolády, jo? Tady. Chceš nám popsat svoji snídaní? Sami zdraví. Málo čokošky. Sami ovoce. On dostal tak 3x větší porci než já. A co budeme dneska dělat? Ty nevíš, co je dneska za den. Svatýho Adina. Je dneska nějaká oslava, ne? Tvůj tačka má narozeniny. Maká. Hlavně neochutnává vůbec, že jo? Ne. Já umývám zem a Filip dělá chlebíčky. Ochutnáváš, tak, jo? Tak Vánočka, tak to. A to je dobrý, ne? Jako měkký, ne? Nějaký. Můžeš tady sedět, nebo? No, takže já jsem s váma chtěla trošičku probrat tady takový problémy, co prostě přišly a během toho se nalíčím, protože se potřebuji nachystat na tu oslavu, takže vám aspoň ukážu, co mám novýho z Riana. Na Riano vždycky můžete požádat můj kód HELCA20, ten kód prostě je platný zatím navždy, takže budu ráda, když ho budete využívat a myslete si na to, že fakt je platný furt, takže kdykoliv vás něco napadne si koupit, tak určitě použijte ten můj kód, je to kód na 20% slevu, což si myslím, že je úplně super. Já bych možná začala úplně první věcí a to je tady tohle SPF, protože tohle SPF já úplně miluju. Už jsem si ho z Riana nechala poslat po druhé, protože na tohle to prostě nic nemá. Opravdu, jako když si to dáte takhle na obličej, jo, třeba jo, tak dívejte se. Steřin a je to? Žádný bílej povlak, žádný prostě jako mastný flek, žádný prostě nějaký šupinatění, nic prostě to, co ty SPFka rady dělají a že oni dělají všecko možný, že jo. Tohle je prostě úplně perfektní věc a teď jste mi psali nějaký ještě aj recenze, nějaký holky mi psali na Instagramu, protože jsem to teďka sdělala do stories. Připomínala se, že tohle je moje nejoblíbenější SPFko, já mám teda dvě oblíbený a tohle je asi číslo jedna a pak mám ještě jedno. Je jedna věc, co mě na tomhle SPFku čtve. A to je to, že není ve větším balení, protože fakt bych ho klidně i ocenila. Protože 30 ml mě přijde tak jako, tak bych si klidně představila i jako stovku, abych měla třeba na celý léto, to úplně, jako ta 30 to vám vydrží jako dobu, určitě. Ale ocenila bych klidně, i kdyby to byla třeba 50, určitě. Máte doma tady takovej ten štětec, jestli ne, tak vám doporučuji ho pořídit, to je totiž štětec na bázi. On má takovýhle pacičky, vypadá prostě jak tlapka. Já jsem si říkala, že proč bych prostě měla mít navíc štětec na produkt, který můžu natřít jako sama, rukama. Ale opravdu přisahám vám, že to, jak si to nanesete, je game changer. Opravdu je to takový, dělá vám to ten podklad, takovej hladkej, vyhlazený, příjemný. Vypadá to opravdu dobře. Musím říct, že se mi to fakt osvědčilo. Jediné, co mě štve, je čištění toho štětce. Potom já teda používám tuhle tu bázi Skin Booster Pore Minimizer od Debora Milano. Já jsem se bála, že to bude taková ta suchá, taková ta vysušující, protože ty pore minimizery tohle občas dělají, že jsou takový jakoby vysušující a nejsou dobrý na celou pleť, ale tahle se tam mě překvapila. Přijde mi naopak, že je spíš taková hodně hydratační. Hezky to vyhladí pleť a je fakt jako hodně příjemná. Taková jakoby i chladivá bych řekla, fakt je to dobrá báze, úplně mě překvapila. Protože já ty pore minimizery jako moc nemusím, prostě ty báze, co zmenšují viditelnost poru, nebo snižují viditelnost poru. Jenom poslední produkt a už se budu, že tolik kecat do toho make-upu nebudu. Mám nově tady tohle z toho BBčko. Já se přiznám, že mě BBčka úplně minuly. Mě prostě, když slyším BB, tak si prostě představím někoho, kdo je třeba o 30 let starší, že si chce sem tam udělat make-up, tak si dá BB cream. Úplně normální, v pohodě. Jenom prostě mně přijde, že to je věc, která frčela třeba 10 lety a já jsem se v tu dobu ještě nelíčila, takže mě to prostě úplně minulo a pak to nikdo nějak jako nepoužíval jako z mojí generace, tak jsem to nějak se k tomu ani jsem se k tomu nějak nechtěla uchylit, ale tohle je fakt dobrý. A já fakt na ty, jak říkám, já ty BBčka jsem vůbec nikdy nepoužívala, takže já jsem ani nevěděla, co od toho mám čekat. Je to teda taky Debora Milano, oni mají hodně podobný obal. Jak můžete vidět, vitamin C, BB Cream Skin Booster 5 v jednom, mám odstín 0, je hodně, hodně světlej, ale mně přijde, že Debora Milano má jediný problém to,
že ty odstíny jsou divný. Já miluju Deborah Milano, prostě úplně, a má úplně skvělý make-upy. Jsou krásný, vyživující, hydratační. Nenašla jsem ještě make-up od Deborah Milano, který by mi nesedl. Ale přijde mi, že to značení odstínu je divný. A to je jediný, co mi prostě na ty značce vadí. Jinak si myslím, že to je kompletně úplně bezkonkurenční značka. No a že některé značky prostě takhle to divný značení jako odstínu mají. Což je škoda, když si to nějak jako dokážete vizualizovat, když to jenom takhle vidíte, tak si myslím, že to je v pohodě. Takže já právě tu nulu, já vím, že nula je normálně světlá, ale mně přišla ta jednička zase moc tmavá, tak jsem říkala, tak radši jsou světlejší než tmavší. Mixu tady z tohle 02 Skin Booster Vitamin C, kterému jsem se vrátila po asi půl roce, jsem si říkala, tyjo, tak jsem na ten make-up úplně zapomněla, ale je fakt úplně super. Opravdu tohle je skvělý make-up, který mi vyhovoval vždycky, ale prostě 02 je zase hodně tmavá, takže jsem si říkala, budu to mixovat a je to úplně nejlepší kombo, takhle ty dvě dohromady. A co se teda se mnou dělo, jo? Abych vám řekla pravdu, tak jsem se prostě jenom necítila dobře. No ale měla jsem k tomu prostě jako důvod, no, protože teďka jsem měla nějaký jako problémy zdravotní, neměla ani jako chuť natáčet, nelíbilo se mi, co prostě vidím na té kameře, nelíbilo se mi, jak prostě vypadám. A prostě pravda je ta, že jsem přibrala. A teď vám to vysvětlím, proč. Protože ono to má svůj důvod, ono nikdy to není jen tak. Teď mám tenhle korektor od Top Face, který je úplně úžasný, jmenuje se Sensitive Mineral. A přijde mi, že je to dupe na Tarte Shape Tape, že prostě má to úplně stejný aplikátor, úplně krásně se to blendí, je to krycí. Řekla bych, že je to tak na 95% úplně to samý, akorát prostě, že je to hodně, hodně podobný, řekla bych, že skoro stejný. A teď, když je tam rozdíl těch peněz, to je všechno, jako není to jako ve špatný, ten korektor je skvělý, za tu cenu úplně parádní, úplně mě překvapil, je vlastně taky tak dobrý. No a zpět k věci. Jak víte, tak já jsem si vlastně hledala i toho trenéra minulý rok, na konci minulého roku měla jsem s ním jídelníček, měla jsem s ním reversku, potom jsem z reversky šla do deficitu, což je dobrý, no, měla jsem prostě aspoň nad sebou nějaký dohled odborný dohled. Hodě jako, ale prostě i tak jsem jako přibrala, jo. Ale já vím proč. Já jsem na to potom přišla a chci na vás tady v tomhle i apelovat. Vy prostě, když budete vědět, že se mi to tady vysypalo. Já jsem nepřibrala z toho, že jsem byla v reverzní dietě. Já i když jsem byla prostě měla navýšený příjem, tak furt ten příjem byl jakoby adekvátní k mýmu výdeji. Chápu, že hodně z vás určitě žije v tom, že zdraví, nezdraví a podobné věci. Já jenom chci, abyste se v tenhle ten moment od toho trošku odprostili. Teďka musím něco říct, jo. Já jsem strašně moc poslední půl rok jako cvičila a hrozně moc jsem chodila. Prostě protože jsem měla pocit, že dělám málo, protože jsem furt nějakým záhadným způsobem prostě přibírala a nechápala jsem vůbec proč. A právě proto potom jsem si našla toho trenéra a takhle, a i když jsem se u něho prostě zvážila po měsíci v deficitu, což samozřejmě není nějak jako moc, ale tak prostě na ten výdej, který jako k tomu mám, což je jakoby fakt vysoký, jsme napočítali s trenérem myslím nějakých 5000 kalorií výdej i s bazálem, jo, teďka než mě tady zase někdo bude osočovat, že jak můžu mít takhle vysoký výdej, ale prostě i s tím bazálem, který je nějakých 2300 plus můj fyzický výdej plus ten termický efekt potravin, to vycházelo na nějakých 5000 kalorií, což je prostě jako docela dost. Tam trenér mi řekl, že nikoho s takovým vysokým výdejem pomalu ani neviděl. Prostě jsme se shodli na tom, že je to hodně, protože já jako jsem prostě hodně cvičila, hodně jsem chodila, nějakých třeba 15 km denně, a prostě snažila jsem se nějak zabránit tomu přibírání, který furt nějak jako probíhalo, ale jako upřímně jsem se neměla vůbec od co dopřít, protože moje váha mi furt ukazovala něco jiného, tak já jsem žila v tom, že jako asi v pohodě. Ale furt jsem se snažila prostě makat víc a dřít víc, i když prostě, když jsem zhubla těch prvních 50 kg, tak jsem nikdy takhle moc jako necvičila jako teď. Myslím, že tady je můj nejoblíbenější bronzer, vydrží až do konce mýho života. Ale fakt ho miluju. Nejlepší úplně na léto, jo. No a chtěla jsem říct, že jsem se prostě furt snažila zabránit nějakému tomu přibírání, který se furt dělo i přesto, že jsem proto dělala svůj největší max, který jsem kdy mohla, že prostě v životě jsem se takhle strašně moc nesnažila zhubnout. A já vím, že vy si jako řeknete, že no jo, tak asi je to tím, že jsi se tak strašně moc snažila. No já jsem si to myslela taky, jo, takže já jsem prostě se snažila furt přijít během toho těch nějakých 5 měsíců, proč prostě z nějakého záhadného důvodu furt jako přibírat. No a pak jsem vlastně byla ten měsíc v tom deficitu, jsem prostě čekala nějaký výsledky, aspoň to, že ta váha bude třeba stát, nebo že teda jako zhubnu, ale i kdybych nezhubla, tak dobrý, ale já jsem přibrala 5 kg, což prostě je strašně moc, jsem přibrala asi za měsíc a půl. Představte si, že prostě 5000 kalorií výdej, 2200 kalorií příjem, takže jste nějakých 3000 kalorií v deficitu a přiberete 5 kg, prostě absolutně nevycházející se rovnice. Prostě to takhle nefunguje, to tělo.
Jo, a já jsem jedla prostě podle jídelníčku. Já mám chuť na něco spíš do asi takového meruňkova. Korálová tvářenka, tady ta top face. A já jsem si prostě říkala, že co dělám špatně, prostě cokoliv, já to změním, já prostě pro to udělám všecko. Já prostě chci makat, chci prostě, aby se mi ta dřina, co do toho dávám, jako vracela zpět. A ne, aby se dělal přesný opak. Takže já jsem prostě dělala co nejvíce mohla, úplný maximum. Co jsem mohla, jsem do toho dávala. Prostě opravdu každý den jsem byla vyřízena, ale chtěla jsem prostě strašně zhubnout furt a i tak jsem přibrala. A teď já prostě po tom půl roce, co jsem se snažila, říkám, takhle to prostě dál nejde, jo. Já jsem teda na vyšetření na krev, protože já se léčím se štítnou, ale takovým sporadickým způsobem, jo. Abych vám řekla pravdu, že teďka jsem dlouho nebyla na kontrole. Nějak jsem si to nehlídala, nějak jsem to neřešila, prostě byl to můj průser, měla jsem si to hlídat, měla jsem si to řešit. Měla jsem prostě si uvědomovat, že je to hodně důležitý a že to nemůžu zanedbat. Neuvědomovala jsem si to. Teďka používám tady ten úplně krásný rozjasňováč, on je takový podceňovaný mně přijde, ale on je fakt úplně skvělý, že on je takovej hrozně pro takový ty clean girls holky, protože on je takovej hrozně jemňounkej, ale vidíte to? Jakoby hrozně takovej jemnej přirozený. Myslím si, že i s tou meruňkovou tvářenkou to vypadá moc hezky. Tahle tuška je úplně skvělá, má krásný takovej hodně tenoučkej hrot, jako ukážu vám. Můžete si s tím krásně vykreslit ty chloupky. Já to úplně nedělám, já jsem taková, že spíš prostě jenom vyrazním to, co už mám. Mám teda odstín 3 a je to Debora Milano. A tak jsem šla teda na tu krev, šla jsem na to vyšetření na endo, který jsem teďka zanedbala asi rok a půl. Jsem tam nebyla, babička mě řekla, že na endo se musí chodit každý třeba 4 měsíce, říkám super, good to know. A prostě samozřejmě mi našli zvýšenou hladinu TSH hormonu. Jsem jako by brala ty prášky, ale tak jako by sporadicky, jo? Že prostě někdy jsem zapomněla, někdy prostě jsem si ho brala po snídaní, což mě teda doktorka řekla, že to je špatně, že to je, kdybych se ho nevzala vůbec. Prostě byla to moje chyba, že jsem takovouhle věc důležitou ve svým těle jako zanedbala. Když prostě jsem věděla, že nebo takhle, já kdybych věděla, že mi to způsobí takový problém, tak samozřejmě to dělat nebudu, jo. Tak se na to budu dávat mnohem větší pozor, ale bohužel už se stalo. Takže co naděláme? My našli prostě hrozně vysokou jako hladinu TSH a paní doktorka mi řekla, jsem si na to ptala, jestli prostě si myslí, že to takový nevysvětlitelný rychlý přibrání je jako z toho, a to není jenom těch 5 kilo, já jsem přibrala víc dohromady. Prostě řekla, že to je úplně první příznak toho, že prostě ten hormon je zvýšený a nefunguje tak, jak má. A jakoby nechci tady úplně rozebírat nějaký lékařský jako věci nebo tohle, ale jenom vám řeknu, že prostě tu hladinu mám TSH 9 a ve správný nějaký hodnotě by mělo být TSH 2 až 3, myslím, říkala. Mám to docela dost vysoký, takže prostě tím, že mi to vyskočilo, tím prostě jsem najednou začala přibírat a strašně rychle mi to prostě vyskočila i ta váha. A proto jsem se necítila tak dobře, proto jsem se cítila tak unavená, proto prostě jsem byla z toho i jako psychicky v háji. Prostě, že jsem to neřešila dřív, ale teďka už nemůžu prostě brečet nad rozlitým mlíkem. Říkat si, měla jsem to udělat dřív, prostě to stejně ničemu teď momentálně nepomůže, takže aspoň už teď vím, že si na to mám dávat mnohem větší pozor a chci na vás apelovat, že pokud máte podezření, tak prostě se nechte vyšetřit. Vám nějak hrozně rychle nebo nepřiměřeně nebo nevysvětlitelně vyskočila váha, je možný, že tam taky může být ten problém. Já se na to nechci vymlouvat, vy víte, že já jsem se nikdy na nic nevymlouvala a vždycky jsem prostě makala a dřela přes všechno možný, tak ale teď bohužel prostě to tak je a s tím teď neudělám kromě toho, že budu trpělivá a budu brát ty prášky, jak mám, protože teda mi navýšila jako dávku Eutyroxu. Uvidíme prostě, jak to půjde. Teď jsem dala na oči ten bronzer. Nechci dneska nějak udělat nějaký giga make-up, to ne. Ale prostě chci říct, že se na nic nevymlouvala, tohle taky není momentálně ode mě vymlouva. Prostě v klidu, no. Bohužel jako mrzí mě to, rozčuje mě to, štěně to. Bohužel prostě s tím teď nic jako neudělám. A co mi tak jako psal nějaké sledující na Instagramu, takže to je prej docela běžný, že prostě když se to TSHčko zvětší, teda zvýší, že prostě vyskočí z ničeho nic váha nahoru. A endokrinoložka mi sama řekla, že to je úplně první příznak. Ale já sama jako nechci tady dělat nějakou doktorku ze sebe, protože tomu stejně moc nerozumím, že? Na detaily se mě radši neptejte, jo? Ale jakoby mám sníženou funkci štítné. Teď si dám ještě takhle stín v tušce. Jsem se docela oblíbila takhle jenom do toho vnitřního koutku, trošku na projasnění. Taky Debora Milano 02 24 Color Power. To všechno nalinkuju do popisku. Kdyby se vám něco z toho zalíbilo, taky trošičku projasnění, trošku prstem to udělám, tak
Hezký. Ježiši, jsem to přehnala s těma linkama. Neumím udělat žádný malý, pěkný, roztomilý linky. Já prostě musím vždycky udělat takovouhle řachu. Jsem si nedělala linky, ani nepamatuju. Nevadí, nevadí. No takže paní endokrinoložka říká, že prostě to je úplně první příznak toho, že to nefunguje tak, jak má, že prostě rychle přiberete, nevím, si to vzal. A jsem se teda o tom i s těma mýma sledujícíma a ty mi psali úplně to samé, že se jim to třeba stalo, pak se jim to díky té zvýšené dávce toho prášku jako spravilo a prostě na to musím víc dbát a nesmím to už flákat nikdy. Že vy na YouTube jste mě nikdy neviděli s takovýmhle lookem, ale já jsem nosila takový a ještě extrémnější looky asi 2-3 roky zpátky. A teďka vlastně se vrhneme na takovej zlatý hřeb, protože jsem dostala od Riana tady tyhle ty prtěnky, které mají nový obal. Jsou to Deborah Milano, Milano Red, který já mám, nebo měla jsem myslím 2-3, které mi strašně vyhovovaly, měla jsem odstín 2. Odstín 3 mám teďka v kabelce, je úplně krásný, je to taková lososová. Taková lososová, růžová je to, ale dneska vyzkoušíme nějaký jiný odstín, abych tady k vám měla i něco nového, co jsem neskoušela ještě. Ty rtěnky jsou takový máslový, takový lesklý, není to jako matný, je to velice příjemný na rtech. Výdrž je taková střední, nejsou to žádné dlouhotrvající rtěnky, což asi očekáváte od takovýchhle saténových rtěnek lesklých, že prostě nebudou nějaký držáky na 48 hodin, jo. Mám tady tuhle tu konturku 24 Long Lasting, který já mám teda moc ráda. A zkusíme k tomu vybrat nějakou rtěnku, která se k tomu bude hodit. Já myslím, že nejvíc by se, no i když bych možná mohla zkusit tu desítku, protože ona je taková neutrální. Já mám ráda ty neutrálnější rtěnky v kombinaci s takovýma dle růžovějšíma konturkama. Takže možná bych dala odstín 10. Ok, tak ta není úplně neutrální. Je taková do červena trošku. To vypadá úplně skvěle. Protože to úplně zneutralizovalo tu výraznou konturku. To se mi moc líbí. Teď si ještě přesto dám ten Super Gloss Deborah Milano, které taky moc miluju. Tohle je odstín 0,5. Ta rtěnka byla teda 10 a ta konturka je 0,7. Všechno včetně odstínu vám vypíšu do popisku. To mi líbí strašně k těm jako výrazným očím. To myslím, že to vypadá dobře. Teda zafixuju Top Face Fix Quickly. Hodím vlasy a to je hotovo. Já jsem si fakt vyrazně ty oči dneska, ale tak. Co naděláme? Ježiši Maria. Jonda. Pro jeden chlebíček. My už máme po oslavě, vidíte mi, jak vypadá furt hezky, dobře, akorát už je to takový blbý světlo, už je tma. Přímě jsem fakt unavená a fakt cítím, jak prostě i to, že ten hormon nefunguje, že fakt si uvědomuji, že čím dál tím víc jsem jako víc unavená. I když jsem dneska prostě skoro nic nedělala, tak se cítím, jak kdybych fakt jako celý den makala, dřela, jako předtím v podstatě. Dneska jsem nebyla nikde, protože ještě jsem zapomněla říct jednu věc. Mně se stal jakoby takový úraz, v uvozovkách úraz. Mě vlastně jeden den začal strašně bolet jako kotník a potom jsem byla na ortopedii a tam mi řekli, že je to prostě přetížená šlacha, která jakoby vede až tehnu, takže proto mě to bolelo až celá jakoby noha. Tak jsem si na teďka nohu a doporučil mi doktor jakoby jako odpočívat a teďka budu chodit s tím jako na rehabilitaci, protože už se mi to trošku zlepšilo. No ale dneska mi začala bolet ta druhá noha. Super. No, takže uvidíme, jo? Jdeme si udělat spolu skincare. Mám tady taky nějaké věci z Riana, co jsem vám ukazovala už jako předtím, ale zase nějaké nové věci, tak vám to chci taky ukázat. Prvně tady mám tady tu čistící pěnu. Co, zaostříš se? To je to docela dobře tady toto. Sunkiss, která je teda úplně skvělá, je úplně taková příjemná, jemná, pokud hledáte něco na citlivou pleť, protože ono opravdu je to takový jemný, nějak to není extrémně parfumovaný, je to hrozně příjemná věc, tohle určitě doporučuju. Prostě skincare od Sunkiss hodně překvapila. Potom tady mám to tonikum, který jsem vám už předtím taky ukazovala, který je úplně skvělý, příjemný, jemný. Od té doby, co jsem ho ukazovala, jsem vypotřebovala takovou, ho používám každý den. Aspoň jedno. Já mám teda dvě sera, ještě mám jedno s vitaminem C a to používám třeba ráno a večer spíš používám tady tohle s tonikum, teda tonikum. Se to dávám většinou prostě takhle, že nemám ráda, když se plítvá prostě těma tamponkama zbytečně, když já bych to měla dělat každý den. A to prostě dělám takhle. Jsem měla nějaký ty séra od Sunkiss, z těch jsem měla víc, tady mám rozdělaný rovnou 3. Multipeptidový používám, když si dělám v pondělí ráno, nebo v pondělí večer si dělám exfoliaci. Potom použiju tohle multipeptidový. Potom teďka každý večer používám tady tohle s niacinamidem. Vlastně niacinamid je na nedokonalosti na pleti. To používám teda každý večer. A potom mám teda kyselinu hyaluronovou, kterou používám spíš ráno. Ale teď mám
nový toto. Krásný obal. Face Skin Glow Vitamin C Serum, který má úplně krásný obal. Strašně se mi líbí. Myslím si, že to vypadá fakt hezky. Tam toho docela dost, 30 ml. To dělá úplně nádhernou glowy pleť. Je to takový to vodičkový spíš serum, že to není úplně jako nějaký to hutný, jak třeba ty Sunkiss, ale oni jsou jako že hutný, ale že to není prostě takový vodičkový, jo? A takhle se to vždycky dá. Vám i hned udělá krásnou rozářenou pleť. A ještě když to budete používat pravidelně. No a krém jako úplně poslední krok, asi nejdůležitější krok, nejlepší a nejdokonalejší SPF na světě, Top Face Sun Protect Anti-Shine Cream. Opravdu mi strašně vyhovuje. Řekla jsem, že i vám vyhovuje. Hlavně prostě nezanechává ten bílej film. To je pro mě úplně největší problém v SPFkách. Takže tak a hotovo. Vyrážíme cvičit. Mám tepláky a... No, ukaž se, jaký máš outfit. No, až na to, že to máš pokud zaostřený a svítí tam to světlo, ale... A máš ty na úřičky. Ještě dostanu hejt. Pohodě, chápu, že jsi šel youtuberka první den. Na to, že jsem nebyla 2 týdny cvičit. Tady mám pre-workout, který jsem neměla asi měsíc, protože já mám vůbec už ty nakopávače. Skoro si vůbec si nedám a dneska jsem úplně už vyřízená. Tak jsem si říkala, že tak si ho teda dám. A mám takovýhle modrý od Nutrendu. A už mi došel, to byla moje poslední dávka, co jsem tam měla. Takže budu mít teďka novej. A já se to tolik neřeším, takže pohodě. Mám tady kafíčko, tady mám jáhlovku společně s rýžovkou, protože jáhlovka mi došla. Bohužel, já mám obrovskou spotřebu jáhlovky a to hnedka s ním. A pak tam mám jahůdky, oříšky, kokos a takhle mám čokošku. Konstatovala s tenérem, jakože jsem na to zvyklá, tak jestli nebude vadit, když si do toho jedničku přidám každý ráno prostě ten čtvrtek čokolády, protože jsem na to prostě zvyklá. On mi řekl, že to je úplně v pohodě, že to jsou zanedbatelné kalorie, takže super. No takže mám takhle ještě čas, půjdu za půl hodiny na zkoušku saxofonu, tak jsem si říkala, že bych s vámi mohla udělat meal prep na zítra, protože zítra jdu do školy. My už v tom třetí jako toho prostě obecně už nemáme tolik, že jo. Furt mám jeden den, který mám úplně full, takže si musím nachystat snídani, přestávám brzo, svačiny, svačinu a oběd budu mít, takže určitě tu svačinu a snídani si musím nachystat. Mám tu super krabičku, to mám z Actionu, mám tady tuhle, tu ta je z IKEA, pak mám tady tu, to mám z IKEA, toto si udělám overnight oats, takže první začneme overnight oats. Potřebujeme tvaroh, vločky, sladidlo, si zvolím maliny a ještě něco navrch, co si rozhodnu ještě po cestě. Tam celý ten tvaroh, kapnu do tohoto sladidlo, tam My Protein Love Drops. To je asi moje nejoblíbenější příchuť kokos, ale je pravda, že mě se to strašně rychle jakoby omrzí, no, stejně, takže je to kolikrát jedno. Teďka si dám vločky a jenom abych měla přehled, tak si to zvážím a divím, kolik jich tam je. A dám tak od oka, no, asi 20 gramů. Kde můžete dát jako víc, no, těch 20 gramů není moc. Teď tam hodím ty maliny, 75 gramů. Jsem ráda, když jsem si na to nasekala čokošku, takže si nasekám tady tuhle, to je nějak, to je ta hořká z Lidlu, 65%. Těch 10 gramů ty čokošky, ještě pár oříšků. Tak, to, že to bychom měli overnight oats a teď to strčím do ledničky a bude to tam až do zítřka. Potom tady teda mám prostor na svačinu. Tady to sluníčko, se tam akorát vleze. Tohle je moje nejoblíbenější šunka, celent, chodůra. Dlouho jsem si nekupovala, protože je docela dost drahá. Tak jsem si koupila tady Adam 30 v Kaufu. Dovnitř si dám papriku. Teď si k tomu dám rajčátka. A možná zkusím nacpat banán, jestli se mi tam leze. Takže ten by se mi taky hodil tam nacpat. No super, paráda. Takže... Tak mám svačinu a snídaní mám v ledničce. To už bude všechno pro dnešní vlog. Já děkuji, že jste se dívali. Nezapomeňte jít nakoupit na to Rianu, jak jsem vám ukazovala na začátku vlogu. A budu se na vás těšit u dalšího videjka. Čau.